Ahoj, já jsem Matka, vítám vás dneska se usímku, dneska tady mám kouzlo. Objevil nový recept na nalev vzorek do hlavičky. Hustý. Máme tady kouzlo a dneska chci samozřejmě pokračovat u Vendelina s kouzly, ale zároveň, jak můžete se všimnout, Market nemusí začít cvičit, už nám tloustne. A už je to taková macanda a už to moc hezký není, když vlastně má ty kouzelnické věci na sobě, tak už je taková jako takový mamut trošku, ale to zvládneme. Si myslím, jasně, nabírat na věhas. Super, začala jsem tady, teďka jsem tady zasela vlastně rostliny, mám tady citron, jabko, jahody a růže a určitě bych chtěla vlastně s makinou chodit po, že jsme se mohli nikam vlastně dojít. Šalvej, teďka si jsem myslela, že jestli šalvej mám. Šalvej, máma. Že jsme zkusili získat jakoby více rostlin. Nevím, jestli jsou i jiný tady. To se teďka kouknu, když cvičí. A bylo by super, kdyby jo, že bychom prostě nemuseli někam chodit, cestovat. Ale vidím to asi marně. A ještě možná bychom to mohli zkusit v kouzelnickém světě. Ale tam jako pochybuju, ale třeba nás to překvapí. Třeba. Tady něco je. Tak ne, tady můžu jenom kutat, nevadím. A tady máme zase šalvěj. Nevadí. Jo, tady už je nějaký, jo, to je ten pozemek vlastně, který je, na který vlastně můžeme. Přemýšlela jsem, že bychom si mohli někdy postavit baráček svůj. Sem nechci. Nebo chci, ale vezmem to, takhle to vezmem. On dělá co žere. Zkusíme jít tedy do zahrady. Sakra, ty už tam seš, nebo co? Jo, to bylo nějaký rychlý, jsem ani nepostřehla, kdy tam šla. Jasně, tady máme třešeň, jabloň a citronovník. Jediný, co nemám, tak je ta třešeň. Co to je? Mandragora. Tu tam mám, ale myslím si, že mě ještě nevyrostla. Jako, vážně se šla natočit vodu. OK. Nevadí, fakt je škoda, že tohle nespřístupnili, to by se mi celkem líbilo. A třeba jednou to půjde. Ale myslím si, že spíš ne. Ne? Tohle ani neznám. To jsou asi klasické kytky. Tohle vypadá taky hustě. No, nevadí. Tady vzadu vlastně nic není. OK, takže taky úplně trošku marná cesta. Takže magie Florozdar. No, to by si musela jedině už to dát nějaký plody. Nevadí, budeme cestovat. Možná by se mohli zkusit tu vrbovou zátoku. Tam celkem vždycky je jakoby hodně rostlin. Vezmem i Vendelina. Super, Venda by měl cvičit. Tak si budeš hezky zaběhat, aspoň budeš mít vlastně celou aktivitu, co musíš mít. A já bych tady mohla třeba, že ještě hezky udělat nějaký kamarády. Než tam něco vyroste, protože určitě nám to bude trvat trošku díl. Navíc jsou tady většinou ty rostliny zmrzlý, takže je to takový naprd. Je, tohle jsem se dávala. Hustý. Bych nečekala, že to tam ještě bude. Chvilku to necháme asi. Hele, hruška, tu taky nemáme. Hustý. Ona je takový naprd, že nemůžeme i pracovat s těma kytkama pořádně, protože máme vlastně malou úroveň, což je takový naprd. Ale mohli bychom to možná zvýšit díky tomu, že bychom začali číst o zahradničení. Asi jo. Asi to mám tak v plánu. Jdem se zatím zkamarádit. Aha, ona by odešla jako fakt. Já si chci pokecat. Kam jako jdeš? No dobře, tak s toho si kecat nebudu. Tak se pokecáme tady. Venda běhá a bude mít forma 50. Jako fakt mu to nic nepřidalo. Tak OK, nevadím. Budeš prostě tady cvičit. Magie, stůj. Bych mi ještě utek. Procvičovat magii dáme asi praktickou. Prostě, aby byla praktická. Tady bychom mohli zkusit rozveselit. Jasně, je smutnej. Asi mu třeba se něco stalo. Sex se má. Zase tak hrozný to není, ale to vidět. Je, on má takový pupík. A nemáme tady třeba nějaký kouzlo, který bychom mohli vlastně proti němu
Blouznouč, chladus, inferus, okouzelnění. Okouzlení? Jo, někým hustý. Třeba tady tuhle babkou. Třeba mu uděláme radost. A nám to přičte body. Vypadá to, že asi za ní půjde. Super. Oh, je to ta moje. Bych ji nepoznala. Najednou jako přilezeš. Zkusíme na tebe taky nějaký kouzlo. Vydrhnus. A transformus služebníkus. Co je zibzap? To by mě celkem zajímalo. Už si to nepamatuju. Zbodivnění. Spodivnění. A dáme Transformerus. Já už za ní nehraju, ale myslím si, že zase to schytám já. Oh, neschytám! Hustý. Myslím, že jsme to už zkoušeli v nějakém dílu. Někdy, ale na konci. No. Radši se odplížíme a jdeme domů. Jako nebudeme se k tomu hlásit. Kdyby náhodou. Když se tak vezme, teďka mě napadá, že když vlastně jsme kouzelníci, tak vlastně většinou, že jo, čarodějky nebo něco takového, tak mají vždycky nějakou kočku. Že bychom si mohli taky pořídit nějakou kočku, zahraniční jedno. Ok, já si asi objednám knížky, než mám zase do práce. Běž do práce. No trošku jsem zase přišla pozdě. Chodím s tím nějak často, to bych měla napravit. Dáme tady, objednáme si knížky. Koupit knihy o zahraničení, protože se chceme z dovednosti. Aranžero, jo, bym budeme hledat něco pod z, takže samozřejmě je to jako poslední. Prováže, postupuj na mi duelský louce. Oh jo, jdem na duelskou louku, tohle úplně zbožňu, jak nás vždycky někam pozvou, aby jsme si to rozdali, jako soubojově. Jdem na to. Já si myslím, že ona tam asi dojde sama. Teda doufám v to. Vypadá to, že jako ona tam jde sama, tak... Aha, my už tam jsme. Nevadí. Aha, my jsme nějaký slabí. Teďka jsme to zvládli, ale předtím nás celkem jako skolila. O, teďka jsme ji taky dali. To se mi líbí. O, vyhráli jsme, super. Super, super. A třeba si pokecáme, třeba nás ještě něco naučí. A nebo bychom, my vlastně se bavíme s tím zrzonkem od nás, nebo vlastně od toho našeho Vendelína, který ho jakoby zaučoval v uvozovkách, tak s ním bychom se mohli pokecat. A třeba bychom mohli dát, jestli nás nechce něco naučit. O, tenhle týpek je novej. Tenhle týpek je novej. Nevadí, jdem ho najít. Sice nevím, kde by mohl být. Většinou je nahoře. No samozřejmě, že tam je. Ok, asi byl. Počkej. Počkat. Ember. Dobře. Teďka mi přišlo, že má, jako kdyby měla, jako má kozy. To je ženská, takže už tam taky není ten kluk. To tak rychle se to mění. Hrozný. Jdeme si samozřejmě pokecat, já budu chtít nějaký vidět kouzlíčka. Požád o naučení nejsilnějšího neskroceného kouzla. My se známe, takže by teoreticky mohl. Uvidíme. Ha. Smík je kulturista, šampion v druhý sportu. Aha, ok. Nemluví jako chlap? Ale prostě to vypadá, kdyby měl kozy. Divný. Počkat, ještě nejste připraveni naučit se další kouzlo z této školy magie? Jako fakt? Kouzlo duplikáto. To dělat nebudem, to dělat nebudem. Jednou jsem duplikovala, co se týče, jak byste vědec, tak to máte pak ten plát, jak můžete duplikovat věci, tak jsem duplikovala člověka a už to podruhé dělat nebudu. Je. Nevadí, jak zkusíme něco jiného, teda pokud rituál ne. Požád o výuku magie. Jo, to by mohl povolit. Ale přitom my máme fakt dobrý vztah. Teda jakž takž. Podle mě je fakt dobrý. Ale mu to asi nestačí. Jo, nevadí, to zvládnem. Budeme se chvilku bavit.
A on nám to dokonce snad řekne, doufám, že do dneška. Sice jasně, on chce úplně ten poslední, ale to je takový naprd, že vlastně, když nebudu zkoušet kouzla a nebudu dělat ty duely, tak to nepůjde, což s ním fakt kouzlit nebudu, duel, protože bych projela na plný čáře. Takže jdu zkusit, tohle se klidně zkus a asi zkusíme si pak tady někoho vyzvat a někoho zkusíme zase porazit. Teda doufám. Poslední šance. Už si můžete všimnout, že sakra, kde to bylo? Co je neskrocené na Lektvar, na to můžeme zkusit a ještě zkusíme to druhý, že už jsme dobří kamarádi, takže by to možná mohlo být. Když ne, jdeme domů a zahazujeme to. Přijdeme někdy jindy. O, máme nový lektvar. Přitom získala i vzorek mimořádného lichotníka. To asi nepotřebuju, ale je to fajn. Třeba to využiju na někoho jiného. A fakt, že potřebuju tu vyšší úroveň. Já. Čupka, nemohu udělat někdy výjimku. Aspoň jednou. Jsme doma. Takže se jdem najíst. Benda, jasně, ten se jde taky najíst. Klasika, vykoupím se, jdem chrnět a ráno se vrhnem opět na kouzla. Jo, a musím vlastně konečně začít číst ty knížky, které jsem si vlastně pořídila účelově, abych měla větší úroveň. Tak ráno začneme. Máme tady krásné ráno a pořídila jsem vlastně, kurňa, jak se to jmenuje? Bleak Block. To je strašně divný. Ale kvůli tomu, že... aha, prosím, už je trochu víc té jedinečné kultury. Nechci. Kvůli tomu, že vlastně, abyste měli rychleji zábavu, udělám vlastně na červeno sakra. To není moc šťastný. Špatný. A možná se jdu i najíst, protože... Ne, nebudeš u počítače, jdeš si hezky sednout ke své milované a jdeš si popovídat. Popovídat nemyslela jsem hned rovnou sprostej vtip, ale aspoň něco. ono se to koupalo. Ok, smaky jsem teda najezená a jdem se vlastně učit. Já chci první dílo. Druhý díl. A první. Super, jdem číst. A třeba se nám to zvýší, což a bylo by to celkem fajn. Bylo by to super, aby se nám vlastně otevřely další balíčky rostlin, které jsou vlastně v, jak to řeknu, bylo by v galerii nebo v režimu stavby, aby jsme si to mohli pořídit a mít nový kytky. Svenou bychom se měli zaobírat cvičením, protože to máme za úkol a potřebuju. Oni mě povýšili? No vidíte, to jsem se ani nevšimla. Divný. Máky už to dočetla? Tak si jdem přečíst další knížku, třeba třetí díl. Doufám, že to nebude vadit, když to vlastně nebudu cvičit nebo číst postupně takhle. Doufám, že to nebude vadit. S Maky bychom se mohli opět vydat na do Říše kouzel, kvůli tomu, že chceme někoho porazit a dostat se prostě na tu vyšší úroveň. Super. Doufám, že tady bude někdo normální a nejenom vlastně. O, tady máme normální. Jdeme ji rovnou vyzvat. Teda doufám, že to je člověk. A tady ta holka je už taky nová. Aha, to je týpek. Předtím to byla holka. Jdeme ji vyzvat. Ona šla nahoru. A se s tohletou možná jsme asi ještě nedělali duel. Duel o přísady? Jo, o přísady by šly. O přísady by šly. Doufám, že to přijme. Ale vypadá to, že jo, takže super. A doufám, že vyhrajeme. Teďka začíná být taková ta napínavá hudba. Vážně flirtující při souboji. Dobře, každý to má jinak. Oh, vypadá to, že jsme fakt dobrý. Vyhrál kuzenský duel, získal 50 a čestný souboj. Oh, jsme dobrý. A tohle bylo hustý, jak teďka udělalo. Jdem zkusit někoho jiného, třeba tohle týpka. Aha.
On není čaroděj. Dobře, tak jdem zkusit tuhle tu typku. Ta taky není. Dobře. Co tady dělají tím pádem, když nejsou? Ok, každý je to jiný. Oh, tato by mohla by být. Do prčic. Tak tohle, s tohle myslím, že jsme už bojovali. I když se přátelsky představím, tak stále budeš, jako nebudeš souboj. Bude, tak možná byly i tam ty, ale to nevadí. Duel o přísady? Jo, to dáme. Mě celkem začalo bavit ten duel o ty přísady. Uvidíme, jaký to půjde teď. Zase ta napínavá hudba. Teďka to vy to. O, první v cajku. Zase další. Ok, vyhráli jsme. Jeden keř růží, dětský zadeček. Cože? Ok. Dojdi si na záchod v klidu. Já si jdu někoho vytáhnout. Chtěla bych nějakýho chlapa. Staršího? Je, máme 24 hodin na zaplacení. Neboj, zaplatíme. Jdem tuhletu. Sice teďka jsou všichni nějaký lektvary, ale mohla by s náma jít taky na ten souboj. Tyjo, ta černá. Hustý. Fakt hodně velká. Kouzel, ostrý duel. Duel o artefakty. Sakra, teďka bych nemohla, kdyby nás porazila. A my už se blížíme skoro k závěru. Ne, no tak to jsme prohráli. A nevadí. Nevadí, nevadí. Jdem si najít jiný cíl. Teďka stopra vyhrajeme. Oh, ok. Tady někdo má převlek, jako vážně, ze Star Warsu. Nevadí. Jdem ho vyzvat na souboj. Je. Počkej, co jsem jí tam dala? Povídat si. Já si toho nechci povídat, já chci na souboj. Ani akce. A chci ostrý duel. Ale myslím si, že bude třeba fakt dobrý. A třeba ho zvládneme a dáme ho. On to asi nepřijal. A škoda. Zkusíme ještě na něj, jestli mě nechce naučit, ale jasně je vyšší úroveň, dobře. Tak jdem prostě někoho ještě vyzvat, ať to jde rychleji. Je to takové naprd a zlouhavé, ale zvládnem to. Oni se mnou nechtějí chodit na duel, to je takový naprd. Ostrý duel. Oh, super, konečně to někdo zase přijmul. Ale ten bude asi dobrý. Ne, no i když... prohráli jsme. Dáme mi ještě tuhle tu holku, ale to už víme, že prostě tuhle tu holku dáme, teda doufám. Doufám, že se nezlepšila. Ale i my, i když nevím, možná jsme předtím prohráli. Nevadí. Nevadí. Poslední souboj a končím. Jaká máš dlouhá? Máme stejnou kouzelku. Kouzelku? Hulku jsem chtěla říct. Už používáme zase nějaký divný kouzlo ze shora, jestli jste si všimli. Vypadá to hustě. Jo, vyhráli jsme. No nic, jdeme domů. Jako vážně mi uklidili jídlo? No nevadí, nevadí. Jdem dělat prostě nějaký jídlo. Třeba tohle. Já to neslyším. Zvednou jdem dodělat ještě těch 15% a asi půjdeme spát. Marké toho má strašně za sebou, nebo Makina. Oh, jsme byli nějaký rychlí. Zkusíme pár kouzel teďka ještě, dokud to mám zaplé. S ním se pomalu, jakoby pomalu zvyšujem, ale jasný, že to nebude hned jen tak, protože se věnuju nejvíc teďka jí a pak přijdu teprve na něj. Se saní? Jo, najedla se, super. Ok, já je nechám hezky jít spát a ukončím to. S Markem doufám, že, já si myslím, že sto, protože do příštího dílu uděláme vlastně ten poslední, ten virtuos a tady to ukončím. Příště víme, co budeme dělat, takže se mějte krásně a čus.